Tam vidět. Pak máš trojprásky ještě. No už si žabku. Máš to ty, tohleto, a uděláš šup, šup, šup. Takový trojprásky. To ti bude dobře s tímhle tím. Jak je dlouhej. Ne, tak počkej, tak s těma krátkýma. Tady, tady nahoře. A to pak musíš kdyf jako to vychytat. No a potom třeba od středivka ten zbytek té energie, tak to dělá, co jsem to dělal, tohleto. Nebo skladiva třeba, to je tohle složitý. Uděláš hop a taky ti to tam práskne.